V Městském domě v Přerově byly slavnostně předány ceny Olomouckého kraje v oblasti kultury za rok 2019. Hlavní cenu za celoživotní přínos obdržel František Surmík z Jeseníku, muzikant a organizátor řady kulturních akcí a festivalů. Hrával třeba i s orchestrem Gustava Broma nebo Hradišťanem. Řekl, co pro něj hudba znamená. Je to takové, dneska bych si dovolil tvrdit, takové pozbuzení duše a že člověk se umí nadechnout v tu správnou chvíli. Je to úžasná věc vidět v publiku rozářené oči, úsměv ve tváři. A i ty slzičky dojetí a potlesk ve stoje, to je fantazie. Titul mistr tradiční rukodělné výroby získala perníkářka Hana Kuželová. Cena za popularizaci kulturních hodnot patří Josefu Kořenkovi a Jindřichu Forejtovi za projekt k výročí kardinála Rudolfa Jana. V oblasti literatury uspěl Vít Lucuk se svojí knihou Tíživá svědectví o osudech lidí za války, sovětské okupace i dob komunismu. Jsou to ale i národnostní menšiny, protože tady u nás v pohraničí žijou Řeci, Slováci z Rumunska, volinští Češi, jsou to disidenti, jsou to lidi, kteří zažili i nějaké regionální události, jo, a nebo celorepublikový, důležitý milník naší historie. Teodor Mojžíš z Prostějova byl oceněn za dokumentární film Barokní velmož, v kategorii divadla pak baletka Emily Joy Smith ze souboru Moravského divadla. Cena za hudbu patří skupině Arytmia a Moravské škole tance za projekt Čelovín. Výtvarné umění ovládla výstava Víc než Orloj Olomouckého vlastivědného muzea. My jsme měli vlastně loni nesmírně úspěšný rok, kromě toho jsme dostali například cenu ve Strážnici, dostali jsme na Pražském hradě cenu za zámek Čechá pod Kosiřem, tak kromě těch odborných cen jsme měli vlastně velkou radost toho, že jsme byli oceněni z návštěvnosti či od diváků, že jak jsem říkal, přišlo 180 tisíc zhruba návštěvníků, tak jsme se v tom žebříčku celostátním posunuli někde na 8. místo. Cena veřejnosti letos putuje do Zábřeha tamnímu dechovému orchestru. Cenu hejtmana má Jiří Glonek za knihu Na Jeseníky. Pro nás to má velký význam, protože můžeme ocenit umělce z území Olomouckého kraje a myslíme si, že máme tolik lidí v tolika oblastech, kteří jsou přínosem, že si to velice zaslouží a že budeme mít pořád z čeho čerpat, a to znamená dostatek lidí, které můžeme hodnotit, oceňovat. Ceny za kulturu uděloval letos Olomoucký kraj už po 14. za sebou. Já jsem velice překvapený, protože opravdu jsou obklopen širokou řadou spolupracovníků a že zrovna vybrali mě, to nechápu. Já žiju ve Vikyřovicích. Teď mám to celý ten hrubý Jeseník před očima furt. A já ten kraj považuji za ten nejkrásnější, co je. A teď pro ten kraj něco děláte, snažíte se pro něj pracovat. A když dostanete ocenění od lidí, kteří v tom kraji žijou, tak je to pro mě obrovská čest. Dvě nově zrekonstruované základní školy dostali k 1. září žáci na Olomoucku a Prostějovsku. Jedna z nich, ta větší, je v Náměšti na Hané. Postavena byla už před 95 lety. Teď má ty nejmodernější parametry a vybavení. Učebnu polytechnické výchovy, učebnu chemie, učebnu fyziky, novou učebnu přírodopisu, zeměpisu. Máme počítačovou učebnu, máme učebnu jazykovou, takže toto všechno tady je a mnoho víc. Čím se můžeme chlubit, co asi je ojedinalé, tak je dalekohled, který je umístěný na střeše školy v kopuli. Ten je řízený počítačem a obraz toho dalekohledu se přenáší na počítač, na interaktivní tabuli, ale plánujeme i to, že sem pozveme třeba veřejnost a připravíme pro ně nějakou besedu a závěrem potom bude pozorování noční oblohy. Celá přestavba, včetně vybavení, stála 74 milionů korun. Z toho 63 milionů činila evropská dotace, zbytek hradila Náměšť. Kolem školy chybělo sportoviště, na nové přispěl 2 miliony Olomoucký kraj. Část prostředků šla z ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy a potom vlastní zdroje, které musí být, tak šly z Olomouckého kraje a to sportoviště je za školou a mně se ten název líbí, protože tomu říkají za školou, že když budou chodit děti za školu, tak tam chodí vlastně oficiálně. Novou budovu školy otevřeli i ve Smržicích nedaleko Prostějova. Z té staré, která měla asi 120 let, zbyly jen obvodové zdi přízemí, jinak je vše komplet nové a postavené za pouhých 11 měsíců. Je to fantastický úspěch, který si myslím, já tomu říkám, že to je takový malý zázrak, protože
Snad nevěřil kromě mě nikdo, že se to podaří. Jo. My jsme nadšení a my jsme na tu školu už čekali opravdu dlouho. A jsme teda rádi, že ji máme, je krásná, je nádherná. Díky tady té škole a vůbec té technice a profesionalitě těch učitelů, kteří jsou opravdu na úrovni, jsme konkurenceschopní. Jakékoliv škole i škole ve městě. Náklady zhruba 45 milionů korun, asi jednu polovinu činila evropská dotace, druhou hradila obec Smržice. Nebyl tady krajský příspěvek ekonomicky, ale bylo potřeba pomoct na ministerstvu a podařilo se nám dohodnout podmínky tak, aby nepřišli a nebyli kráceni s dotačními tituly. Jsou tady 4 učebny. Je tady učebna výpočetní techniky, přírodovědná, jazyková, polytechnická a venku máme ještě učebnu přírodního typu s altánem, s vyvýšenými záhony a s meteostanicí.